Ahojky, tady je vaše fialová kytka a já vás vítám u nového videa. A dneska se podíváme na jeden takový trošku delší případ. No a tady to začíná tím, že dojde k záhadnému zmizení, ale nakonec se ten případ tedy vyřešil poměrně uspokojivě. Nejsou tam nějaké extrémní pochyby a tak podobně. Takže v podstatě nakonec víme, co se stalo, proč se to stalo a zároveň je ten případ poměrně zajímavý. Takže doufám, že si i toto video v rámci našeho velikonočního programu užijete a už to nebudu dál zdržovat, pohodlně se usaďte a jdeme na to. Jerry Michael Williams byl známý jako Michael nebo Mike. Vyrostl v Brentfordville a byl synem řidiče autobusu a poskytovatele denní péče, který jej a jeho staršího bratra Nika vychovával v přívěsu. Zkrátka a dobře, místo stavby normálního domu rodiče šetřili peníze, takže oba chlapci, kteří pomáhali po nocích v supermarketech, mohli navštěvovat křesťanskou střední školu. Tam Mike exceloval, kromě dobrého prospěchu také fungoval jako prezident studentské rady, hrál fotbal a byl aktivní v K-klubu. V 15 letech se začal věnovat lovu kachen. To měl jako takového koníčka a také později poznal spolužačku Denise Merrell. Později navštěvoval Florida State University, kde se specializoval na politologii a urbanismus. Před promocí byl najat společností Ketchum Appraisal Group jako odhadce nemovitostí. Podle majitele společnosti se vyznačoval jako nejpracovitější muž, jakého kdy viděl. Poté, co se v roce 1994 oženil s Denise, často fungoval tak, že přišel domů na večeři a pak se vracel ještě do práce, potom, co jeho žena a později i jeho dcera šla spát. A někdy to dělal zase tak, že šel brzo ráno lovit kachny a potom z toho lovu jel do práce. Podle jeho matky Mike v době svého zmizení vydělával 200 tisíc amerických dolarů ročně. On a Denise si koupili dům v malé luxusní části na východní straně města. V roce 1999 se jim narodilo jejich jediné dítě, dcera. Mikeovi spolupracovníci říkali, že jí byl stejně oddaný jako své práci. V následujícím roce jeho otec zemřel. V polovině roku na něj pár uzavřel životní pojistku ve výši 1 milionu dolarů prostřednictvím Briana Winchestera, což byl kamarád Denise z dětství, který se také stal hodně dobrým kamarádem Mikea. Později toho roku řekl Mike své matce, kterou utěšoval, že by rád dostal 50 tisíc dolarů, aby si dal příští rok trochu víc volna. Dva dny před svým zmizením řekli Mike a Denise jeho matce a také jeho bratrovi Nikovi, že brzy plánují další dítě. Na rok 2001 také prý plánovali na jaro plavbu na Havaj a později, že Mike bude pracovně cestovat na Jamajku. Co se týká jeho zmizení, podle Denise Williamsové se ráno 16. prosince 2000 v sobotu její manžel probudil brzy a opustil dům, ještě před svítáním s lodí v závěsu, aby se vydal na lov kachen u jezera Seminole. Jezero je velká nádrž přibližně 80 km západně nebo severozápadně, nacházející se v jihozápadním rohu Georgie podél její hranice s Floridou, kde se tři další potoky spojují a tvoří řeku Apalachicola. Pár měl ten večer v plánu oslavit své 6. výročí svatby. Poledne zavolala Denise otci, že se Mike nevrátil. Otec Briana Winchestera jel i s tím Brianem do oblasti u jezera, kde věděli, že Mike chodí často lovit ty kachny. Našli jeho Ford Bronco z roku 1994 poblíž vzdáleného člunu v okrese Jackson na floridské straně. Poté, co byli povoláni vyšetřovatelé z Florida Fish and Wildlife Conservation Commission, začalo pátrání, které však muselo být brzy odvoláno, protože se přihnala bouře. Počáteční pátrací vyšetřování bylo řešeno společností Florida Fish vzhledem k tomu, že jim byl nahlášen jako pohřešovaný lovec. Agentura se zaměřila spíše na hledání a záchranu. Neměli jsme toho moc, kromě toho, že byla prázdná loď a ten chlap se neukázal, vzpomínal později po odchodu do důchodu jeden z důstojníků této agentury. Z té scény jsme neměli nic, co by naznačovalo násilný čin. Zástupci úřadu šerifa okresu Jackson byli přítomní, ale primárně pracovali v podpůrné funkci. Pátrači se zaměřili na
4-hektarové jezero obklopující zátoku, kde bylo zaparkováno Mikeovo auto. Jeho člun byl brzy nalezen zhruba 69 metrů od rampy pilotem vrtulníku, který zpočátku předpokládal, že jde o člun používaný při pátrání, ale ukázalo se, že teda je to Mikeův člun. Po vyzvednutí toho člunu vyšetřovatelé našli Mikeovu brokovnici, která byla stále v pouzdře, ale žádné další stopy po Mikeovi samotném. O zátoce se věří, že byla dříve sadem, než byly přehrazeny místní řeky, aby vytvořili jezero. Své jméno Stumpfield dostalo tohle místo podle mnoha zbývajících pahýlů, které trčely nad a pod vodní hladinou, což vyžadovalo opatrný pohyb s jakýmikoliv motorovými čluny v této oblasti. Zkrátka a dobře asi bylo jednoduché do toho třeba nějak nabourat, zničit si motor a tak podobně. Pátrači tak předpokládali, že Mike narazil svou lodí do některého pařezu, z lodi vypadl a potopil se do vody, která mohla být hluboká 2 až téměř 4 metry. Jeho brodivé kalhoty se naplnily a poté se utopil, když nebyl schopen dostat se z vody ven. Nevím, jestli to nazývám správně, myslím ty brodivé kalhoty, dávám sem fotku, jak to vypadá, jsou to vesměs... Já bych řekla, že jsou to skoro holinky, které přechází v kalhoty, používají to dost často rybáři. A jde o to, že ono je to vlastně nepromokavý, takže můžete vlézt do vody a máte vodu třeba téměř do pasu, protože oni jsou většinou jako lacláče a nejste mokří. Já jsem to vždycky viděla na výlovech rybníků a tak podobně, že to tam chlapi měli. Akorát je právě nebezpečný, když by se vám dostala voda do těch kalhot. Protože oni jak jsou nepromokaví, tak to není jenom, že se namočíte, ale opravdu vás to může stáhnout ke dnu. Prostě je to nebezpečný. Kdyby se Mike utopil, očekávalo by se, že jeho tělo nakonec vyplave na hladinu, což usnadní jeho objevení. Vyšetřovatelé ujistili rodinu Williamsových, že jeho tělo se vynoří na hladinu stejně jako jiné utonulé oběti. A to během 3 až 7 dnů, anebo možná i o něco déle kvůli studené frontě, která se přihnala po první noci bouří. Žádné tělo ale nevyplavalo. 10 dní po pátrání byl nalezen lovecký klobouk s maskáčovým vzorem, ale nepodařilo se úplně dostatečně potvrdit, jestli skutečně patřil Mikeovi. Úsilí pokračovalo, dokud nebylo pátrání začátkem února odvoláno. Od té doby bylo navrženo, že pátrání mohlo pokračovat, pokud by o to Denise Williamsová projevila zájem. V té době byl případ považován za otevřený. Nic ve vyšetřovacích nebo pátracích a záchranných snahách nepřineslo k tomuto datu žádné definitivní důkazy o nehodě na člunu nebo úmrtí. Stojí v závěrečné zprávě vydané koncem února 2001. Pokud by se Mike po náhodném vypadnutí z lodi utopil, jeho tělo by bylo jediným z 80 známých úmrtí v jezeře, které by se nikdy nenašlo. Vedoucí soukromé pátrací firmy, které ke konci pátrání doplnili oficiální úsilí, nabídly možné vysvětlení. S divokou zvěří kolem bych typoval, že aligátoři uložili ostatky na místo, které bychom nebyli schopni najít. Stojí ve zprávě. Každý ví, že jezero je plné aligátorů, řekl David Arnett z původní pátrací skupiny. Hledejte jiné odpovědi. Proč se neobjevilo? Bylo navrženo, že Mikeovo tělo mohlo být možná zapleteno do lůžek husté hydryly pod hladinou jezera a aligátoři jej později našli, přičemž želvy a sumci potom dokončili to, co po sobě zanechali. Ta hydryla, jestli se to tak jmenuje i v češtině, nejsem si úplně jistá, ale měla by to být právě taková ta rostlina, co se vyskytuje pod vodní hladinou. Jako asi v extrémním případě se do toho nějak zamotat můžete, no... Já nevím, my jsme to vždycky jako děcka trhali a dělali jsme si z toho vlasy, že jsme vodník. Denise Williamsová, která se během pátrání po svém manželovi vyhýbala pozornosti médií, souhlasila s tím, že její manžel zemřel. Zařídila, aby se den po skončení pátrání konala vzpomínková akce za Mikea. V červnu rybář v oblasti Stumpfield objevil brodivé kalhoty, plovoucí v jezeře a potápěči přivolaní k prohledání oblasti poté vytáhli ze dna lehkou loveckou bundu a baterku. V jedné z kapes bundy byl lovecký lístek s Mikeovým jménem a podpisem.
na těch broďácích však nebyly žádné stopy po zubech ani žádná jiná poškození. Žádný z nalezených předmětů nevykazoval známky toho, že by byl ve vodě už v období, kdy Mike zmizel, a nenašel se žádný důkaz DNA, který by spojoval oblečení přímo s ním. Přesto o týden později soudce okresu Lyon vyhověl žádosti Denise Williamsové, aby byl Mike prohlášen za mrtvého na základě těchto nalezených předmětů a předpokladu, že aligátoři a další vodní živočichové skonzumovali tělo jako tak. Rozhodnutí soudu umožnilo Denise Williamsové okamžitě přistoupit k nárokům na manželovy životní pojistky, ze kterých získala 1,5 milionu dolarů. O 5 let později se provdala za Briana Winchestera, který Mikeovi některé pojistky prodal pár měsíců předtím, než zmizel. Pár potom bydlel ve stejném domě, kde dříve bydleli Denise a Mike. Denise a Brian většinou odmítali případ veřejně diskutovat. Soukromý pátrací tým, který taky předpokládal, že mohlo tělo zkonzumovat aligátoři, byl najat těsně před koncem původního pátrání Mikeovou matkou Cheryl. Po skončení a poté, co byl její syn prohlášen za pravoplatně mrtvého, stále nebyla přesvědčená, že se opravdu utopil v jezeře, ale její pokusy znovu přesvědčit policii k dalšímu vyšetřování nebyly úspěšné. Dalších několik let vyšetřovala případ sama, když zrovna doma neprovozovala denní péči. Inzerovala v místních novinách a vylepovala letáky, kde žádala o informace. Všechna další vyšetřování případu vyplynula z jejího úsilí. Věřila, že její syn může být stále naživu. Jsem hodně kritizovaná za to, že jsem si nepřiznala, že Mike nejspíš už není naživu, řekla v roce 2007 Demokratům. Vím jen, že ho nemůžu přestat hledat, dokud ho nenajdu. Její úsilí tehdy vážně narušilo vztah s její bývalou snachou Denise. V roce 2004 floridské ministerstvo pro vymáhání práva souhlasilo se znovu otevřením případu poté, co za to hodně lobovali Cheryl Williams a její přítel. Obvykle nemá pravomoc v případech pohřešovaných osob a nemůže se zapojit do vyšetřování čistě na základě žádosti občana, ačkoliv může nabídnout pomoc místním orgánům, jako tomu bylo v tomto případě. Při zpětném pohledu s ním mnoho důstojníků souhlasilo, že okolnosti kolem zjevného utonutí Michaela před 4 lety byly neobvyklé a byly v rozporu s některými závěry. Člun byl třeba nalezen jinde než jeho bronko, které by pravděpodobně použil, aby spustil svůj člun do jezera. Navíc tam byl porušený kus bahna. Přesto poblíž byly hotové betonové rampy, o kterých bylo známo, že je používal dřív k tomu, aby spustil člun na jezero. Bouře v noci poté, co byl nahlášen jako pohřešovaný, měla západní větry, které měly odfouknout opuštěnou nezakotvenou loď přes jezero na stranu Georgie. Když byl člun vyproštěn, jeho motor byl vypnutý. Přesto byla nádrž plná. Podle zástupce výrobce, pokud byl motor v chodu, v době, kdy Mike údajně vypadl z člunu, jak vyšetřovatelé předpokládali, motor by samozřejmě zůstal zapnutý a člun by jezdil sám v kruzích, dokud by mu nedošlo palivo. Takže tady je jediná možnost, že on by vypadl z člunu, na kterém by nebyl zapnutý motor. Pak je otázka, jestli dává smysl to, že by vlezl zpátky na ten člun v případě, že ten člun by mu vlastně jako neujížděl. Něco na tom zní podezřele, řekl zástupce, když mu byla situace popsána. Vyšetřovatelé také zjistili, že Mike obvykle nelovil sám. Některé věci vypadaly na první pohled nezvykle, řekla Arnett z původního pátracího týmu, která si zpočátku myslela, že jde o typický případ pohřešovaného lovce a možné nehody na lodi. Pak po 2-3 dnech a po týdnech, které uběhly, ty první věci vypadaly ještě víc divně, dodala. Pochybnosti, že se Mike utopil, se staly mnohem vážnějšími, když vyšetřovatelé zjistili, že ve skutečnosti se aligátoři v zimních měsících kvůli nižším teplotám obecně nekrmí. Během období hledání se denní teploty pohybovaly v průměru kolem 13 stupňů, s nočními minimy pod bodem mrazu. Některé noci se ochladilo až na minus 7 stupňů Celsia. V 55-galonovém bubnu na břehu jezera byl postaven oheň, aby se tam hledači mohli zahřívat. Voda již v den Mikeova zmizení měla 14 stupňů Celsia, ale později její teplota klesla na 8 stupňů Celsia.
Za těchto podmínek je vysoce nepravděpodobné, že by byl aligátor aktivní, řekl Matt Aresco, místní odborník. Všechno, co dělají, je, že si udržují tělesnou teplotu. Tehdy zkrátka bylo příliš chladno na to, aby se aligátor o jídlo vůbec nějak zajímal. A i kdyby se aligátor vzepřel všemu známému chování aligátora a přece jenom snědl Mikeovo tělo, jak řekl další vyšetřovatel Ronnie Austin, tak by po něm pravděpodobně něco muselo zůstat. Mike byl 178 cm vysoký a vážil 77 kg. Aresco považuje jakoukoliv teorii, která přisuzuje zmizení těla aligátorům a jakýmkoliv jiným vodním živočichům za natahování. Bylo by velmi, velmi neobvyklé, aby toto způsobilo úplné zmizení těla dospělého muže. Brodící kalhoty, objevené téměř 6 měsíců po Mikeově zmizení, dále podkopaly teorii aligátorů. Zatímco potápěč, který je vylovil, hlásil, že se nacházejí v oblasti rozrušených vodních rostlin a aligátořími exkrementy poblíž, což je v souladu s původním přesvědčením, že se Mike utopil, když je měl na sobě, připustil, že je těžko říct, jestli by zůstali na tom místě, kde tedy původně byli. Vlastně nevíme, odkud se vzali, řekl Austin. Podezření vyšetřovatelů dále zvýšil stav těch brodivých kalhot. Nebyly poškozené, byly bez jakýchkoliv otisků zubů a postrádali jakékoliv zbytky, které by se mohly nahromadit na předmětu ponořeném v jezeře tak dlouho, jak tam údajně měly být. Arnettová v nich poté, co byly získány, filtrovala vodu a nenašla žádné lidské pozůstatky. Lovecká bunda a baterka byly rovněž v mnohem lepším stavu, než se očekávalo, přičemž ta baterka dokonce i fungovala. To je podezřelý. Kromě stavu těch kalhot byla otázka, proč je měl Mike na sobě, když údajně vypadl z lodi. Podle kamaráda, který s ním často lovil, včetně jednoho týdne před jeho zmizením, bral Mike bezpečnost velmi vážně. Mimo jiné třeba své zbraně měl v práci mimo dosah jeho dcery. Na vodě si nikdy nenavlékl broďáky, dokud nedosáhl bodu, kdy měl v plánu vystoupit z lodi a začít lovit. A to podle běžného bezpečnostního postupu, aby se vyhnul typu nehody, o níž se později věřilo, že ho stála život. Proč by měl při řízení lodi na sobě broďáky? Pokládá si jeho kamarád otázku. Mám pocit, že Mike nezemřel v tomto jezeře, řekl Austin v roce 2006 poté, co odešel z kanceláře státního zástupce. Dodal, že toto přesvědčení v tu chvíli sdíleli všichni vyšetřovatelé. Řekl bych, že je to pohřešovaná osoba a okolnosti jejího zmizení jsou podezřelé. Nové vyšetřování však mimořádně stížily nedostatky původního pátrání, kdy se s trestnou činností moc nepočítalo. Vůbec nechránili místo činu, vzpomínal rodinný přítel Williamsových na zkušenosti v oblasti. V době, kdy si vyšetřovatelé začali uvědomovat, že měli položit další otázky, byla příležitost pryč. Williamsovo bronko a člun byly vráceny jeho rodině a přátelům. Kroky mnoha dobrovolníků a hledačů po celém břehu jezera znemožnili zhromáždit jakékoliv důkazy z této oblasti a předměty později získané z jezera nebyly uschovány. Bez jakéhokoliv z těchto důkazů nebo těla nebylo možné, aby policie pokračovala nějak dál jiným směrem. Jsme u cihlové zdi, bušíme do ní hlavami, řekl Austin. Derek Wester, vyšetřovatel úřadu šerifa okresu Jackson, souhlasil s tím, že se to pokoušeli vynahradit, aniž by vzali v úvahu možnost, že věci nemusely být takové, jaké se v roce 2000 zdály. Jeho kancelář nechala případ otevřený. Vyšetřovací agentura nakonec uzavřela svůj případ s přesvědčením, že teorie aligátorů je sice špatná, ale bez jakýchkoliv stop nebo důkazů, které by jí umožnili další vyšetřování, stejně můžou těžko pokračovat. V roce 2006 už vyšetřovatelé tohoto případu moc nekomunikovali ani s Cheryl Williamsovou. Ona pokračovala v tom, co mohla dělat, aby případ zveřejnila, takže to byly právě inzeráty, letáčky a tak podobně. Možná nová stopa se objevila v říjnu 2007, kdy starší bratr Michaela našel fotografii a sériové číslo pistole Rager Rage 22, která kdysi patřila jejich otci.
Michael ji zdědil po smrti svého otce a poté, co byl Michael prohlášen za mrtvého, to byla jediná z jeho střelných zbraní, kterou Denise Williamsová nevrátila jeho rodině. Poté, co vyšetřovatel kanceláře šerifa okresu Jackson, Wester, požádal federální úřad pro alkohol, tabák a střelné zbraně, aby ji našel. Agenti navštívili Denise a Briana Winchesterovi a vyslechli je. O několik dní později jejich právník doručil zbraň vyšetřovatelům. Ta byla odeslána do státní forenzní laboratoře k testování DNA. Výsledky nebyly zveřejněny. V den výročí Mikeova zmizení toho roku učinili Winchesterovi jedno z mála veřejných prohlášení k případu. 7 let jsme se modlili a doufali, že s jistotou zjistíme, co se stalo Mikeovi, napsal Brian v e-mailu Demokratům. A nikdo na světě nechce, aby se Mike našel víc než my. V roce 2008 začala divize pojistných podvodů floridského ministerstva finančních služeb ve spolupráci případ vyšetřovat z tohoto úhlu. Normálně je podle floridských zákonů promlčecí lhůta tohoto trestného činu 5 let, což znamená, že by vypršela v roce 2005, logicky od roku 2000. Za určitých okolností však může být prodloužena ještě o další 3 roky. Okolnosti kolem tohoto případu vyvolávají mnoho vážných a znepokojivých otázek, řekl hlavní právní zástupce divize Mark Schlein. Perry, důstojník původní pátrací skupiny, který se výrazně podílal, na původním pátrání tehdy dodal, že pokud on nebo jakákoliv jiná vyšetřující osoba věděla, že na Majka existuje velká životní pojistka a kdo byl příjemcem, toto pátrání mohlo být řešeno jinak. Bylo poznamenáno, že soudní žádost Denise Williamsové, aby byl její manžel prohlášen za mrtvého, zmiňoval pouze pojistky Kansas City Life Insurance Company, kterému zprostředkoval Winchester, přičemž byly vynechány pojistky prostřednictvím jiných společností, které Michael Williams získal jinde. Brian Jones, odborník na pojistné právo na Floridské státní univerzitě, však Demokratům řekl, že jakýkoliv případ podvodu by se musel opírat o více než jen skutečnosti, o kterých je již známo, že vzbudili zájem vyšetřovatelů. Pouhá skutečnost, že nemohou najít tělo, není nutně něco, co by pojišťovnictví zajímalo, řekl. Ale pokud by se prokázalo, že je Michael Williams mrtvý a příjemce by prokázal, že byl zapojen do jeho úmrtí, nebo pokud by byl stále naživu, jak jeho matka a mnoho obyvatel Jackson County věřilo, pak by pojišťovna důrazně zvážila prošetření případu. Naše práce byla extrémně obtížná a jednoduše jsme nebyli schopni získat dostatek důkazů, abychom mohli pokračovat ve vyšetřování, řekl Schlein. Dodal, že pokud by se objevily nové informace, mohlo by být vyšetřování znovu zahájeno. Máme podezření, ale potřebujeme důkazy, dodal. Další možné vedení vyšetřování toho roku se také ukázalo jako, že nikam moc nevede. Kerry Cox, psychoterapeutka a certifikovaná forenzní psychologická profilovačka z Kentucky, která případ přezkoumávala, identifikovala možné umístění Mikeova těla. Dala vyšetřovatelům souřadnice místa v okresu Wakulla poblíž přístaviště dalšího člunu. Do oblasti byli přivedeni psi na hledání ostatků, ale nic nenašli. Coxová přesto došla k závěru, že postupuje správným směrem. Vyšetřovatelé v roce 2011 uvedli, že Coxová nenašla nic, co by vyžadovalo další vyšetřování. Navzdory neúspěchu třetího vyšetřování, které mělo určit osud jejího syna, Cheryl Williamsová trvala na svém. Její úsilí vedlo až k tomu, že kanál Investigation Discovery udělal část o Mikeově zmizení a pozdějším vyšetřování koncem roku 2011. Do té doby byla z policie rozčarovaná a věřila, že je buď nekompetentní, nebo nemá zájem o vyšetření případu. Zejména dospěla k přesvědčení, že vyšetřování bylo stíženo zapojením agenta Mikea Phillipse, přítele jejího syna a jeho tehdejší manželky. Phillips jí na začátku pátrání řekl, že Michaela pravděpodobně sežrali aligátoři, takže předpokládala, že byl v tu chvíli zapojen do vyšetřování. Později řekl, že nikdy nebyl a pouze se jí snažil utěšit. Bylo také uvedeno, že jeho zapojení bylo omezeno na to, že se zeptal svých nadřízených, zda by agentura mohla pomoci s pátráním. Počínaje novým rokem,
2012 začala Cheryl psát jeden dopis denně guvernérovi Rickovi Scottovi, ve kterém ho žádala, aby buď nechal případ vyšetřovat jinou agenturou, nebo jmenoval zvláštního prokurátora, aby on tak učinil. Poté, co napsala přes 200 dopisů, aniž by měla nějaké potvrzení, že vůbec byly doručeny, začala se osobně vyptávat, co se děje. Ukázalo se, že úřad guvernéra je předal neotevřené do sídla agentury, kde byly umístěny do spisu. Byla pobouřená a hodně. Nemohli mi ublížit víc, ani kdyby mě udeřili pěstí do obličeje, řekla. A pak tu máme ještě jeden takový incident. V roce 2012 se Denise a Brian Winchesterovi rozešli. Údajně kvůli jeho závislosti na intimních hrátkách. Ona požádala o rozvod později v roce 2015. Brian byl zpočátku proti. I tak ale bylo rozhodnuto ve prospěch žádosti. V rámci tohoto příkazu měl poskytnout ocenění domu manželů. To mělo být provedeno začátkem srpna 2016. Denise vyšetřovatelům úřadu Lyon County Sheriff's Office řekla, že 5. srpna, v den, kdy muselo být předloženo posouzení soudu, opustila svůj domov a běla do své práce na Floridské státní univerzitě. Zatímco mluvila po telefonu se svou sestrou, viděla, jak někdo přelezl zadní sedadlo jejího auta. Ukázalo se, že je to Brian. Sebral jí telefon a začal na ní křičet, co má dělat. Nevyhověla, dokud jí neukázal zbraň. Později řekla, že tvrdil, že to bylo nutné, protože mu nebrala telefony a blokovala jeho textové zprávy. Místo, aby jela tam, kam chtěl, zajela na parkoviště drogérie blízko dveří. Brian jí řekl, že se tou zbraní plánuje střelit. Nechtěl se rozvést a cítil, že nemá pro co žít, pokud k tomu dojde. Ujistil jí, že jí ublížit nechce. Nějak ho zvládla uklidnit a odvezla ho zpět na místo, kde zaparkoval své auto, což bylo v nedalekém parku. Než k němu vyrazil, vzal si z Denisina auta opálené prostěradlo nebo plastové prostěradlo jiné barvy, stříkací lahvičku s bělidlem a ještě nějaký nástroj. Já úplně nevím, co se myslí tím plastovým prostěradlem, ale myslím si, že je to takový ten pevnější materiál, který si dáte třeba do dílny pod něco, právě abyste si třeba něčím nezabarvili podlahu a tak podobně. Brian se k ní přitulil a omluvil se za své činy. Navzdory tomu, že mu slíbila, že o incidentu neřekne policii, jela poté přímo tam. Brian byl zatčen a obviněn z únosu, domácího napadení a ozbrojeného vloupání, přičemž dvě z obvinění jsou těžké zločiny. Denise požádala o ochranné příkazy a řekla, že se bojí o život svůj a o život své dcery. Po slyšení další týden, na kterém řekla, že od incidentu nemohla ani jíst, ani spát, se soud rozhodl Briana držet bez vazby. Cheryl Williamsová vyjádřila naději, že tento vývoj by mohl vést k vyřešení zmizení jejího syna. Brian nenechá Denise pobíhat samotnou se všemi těmi penězi, řekla New York Daily News. Modlím se, aby si nesáhl na život. Modlím se, aby nám řekl, co se přesně stalo. Dodala, že stále věří, že její syn je naživu. V prosinci 2017 byl Brian Winchester odsouzen k 20 letům vězení za únos s připočtením 502 odpykaných dnů, po nichž následovala 15-letá zkušební doba a jeho právní zástupce soudu řekl, že toho dne si plánoval vzít život nejen kvůli rozvodu, ale také kvůli nedávné diagnoze rakoviny jeho matky a rozhodnutí jeho dospívajícího syna z prvního manželství přestěhovat se ke své matce. Žalobci uvedli, že jeho činy toho dne naznačovali, že plánoval vzít život jak sobě, tak ale i Denise, což odvrátila jen Denisina rychlá reakce a požádali soud o 45-leté maximum. Brian by měl být nyní uvězněn v nápravném zařízení ve Vakule. Při odsouzení Briana Winchestera nepadla žádná zmínka o případu Mikea Williamse, ačkoliv státní zástupce Jack Campbell médiím řekl, že doufal, že případ proti Brianovi pomůže úřadům vyřešit toto zmizení. Později bylo oznámeno, že se před vynesením rozsudku dohodl se státními zástupci, že nebudou usilovat o doživotní trest za obvinění z únosu ani nepředloží při jednání určité důkazy. Co tato dohoda vyžadovala od Briana, pokud vůbec něco kromě jeho přiznání viny zveřejněno nebylo?
Následujícího dne na tiskové konferenci Mark Perez, zvláštní agent, oznámil shromážděným reportérům, že bylo nalezeno Mikeovo tělo a bylo zjištěno, že se stal obětí násilného činu. Odmítli však zveřejnit jakékoliv další podrobnosti o tom, jak došlo k jeho úmrtí, kdo by mohl být podezřelou osobou nebo kde bylo tělo nalezeno, s tím, že tyto informace tají, protože se očekává, že tyto věci znají pouze pachatelé a oni je nechtěli tím pádem prozrazovat. Následně bylo odhaleno, že našli ostatky Mikea Williamse na konci slepé ulice Garden Road v severním Lyon County, 8 kilometrů od místa, kde vyrůstal. Byly provedeny srovnávací testy u nalezeného těla a Mikeovy matky. Byly to tedy testy DNA a samozřejmě se shodovaly. Žádné další podrobnosti v tuto chvíli nebyly poskytnuty. Poté, co byla zatčena Denise Williams, agentura prozradila, že obdržela informace o tom, kde se tělo nacházelo na začátku října 2017. Zaměstnanci okresních veřejných služeb přivezli rypadlo. Po 5-16-hodinových směnách hloubení téměř 3-metrových děr v bahně v tomto místě po celou dobu zadržování jezerních vod přehradami a odpumpováváním vody uprostřed neustále přítomnosti úhořů a vodních živočichů vyšetřovací agentura byla připravena najmout soukromou firmu, aby dokončila práci. 18. října tým pátracích psů a důstojníků konečně našel ostatky Mikea. Nacházely se v hromadách hlíny naskládaných na překlíškových deskách. Zdroj řekl, že 98% jeho kostí bylo obnoveno, všechny byly dobře zachovány, stejně jako některé kusy oblečení, které měl na sobě, jako jsou zimní rukavice a boty. Dne 8. května 2018 byla Denise Williamsová zatčena ve státě Florida, když odešla z práce na oslavu 19. narozenin své dcery. Několik minut poté, co jí velká porota obvinila z několika velmi závažných trestných činů, žalobci si nadále nechávali podrobnosti o zločinu pro sebe a řekli, že se o ně podělí u soudu, až přijde správný čas. Řekli, že budou usilovat o to, aby její kauce byla zamítnuta. Denisin právník to tehdy odmítl komentovat s tím, že neměl čas případ přezkoumávat. Denisin odcizený manžel Brian si odpikával trest v nápravném zařízení Vakula. Jeho právní zástupce řekl, že jeho klient k soudu půjde, pokud k tomu bude ze zákona nucen. Obhajce si však nemyslel, že by v případu byl obviněn i Brian. Dva důstojníci šli do domu Cheryl Williamsové ihned po podání obžaloby, aby ji o tom informovali. To, jak na zprávu zareagovala, to se na veřejnost nedostalo. Třístránková obžaloba byla zveřejněna o 2 dny později. Ukázalo se, že žalobci věřili, že Denise údajně začala konspirovat s Brianem Winchesterem v březnu 2000, 9 měsíců předtím, než její první manžel zmizel. Winchester údajně měl připravit Mikea o život zbraní. Další obvinění naznačovalo, že někdy mezi srpnem 2014 a dnem, kdy byl Brian odsouzen, Denise údajně pomohla Brianovi vyhnout se stíhání nebo zatčení za zločin. Ethan Way, Denisin právník, řekl, že jeho klientka je nevinná ze všech obvinění. Ona neměla absolutně nic společného se zmizením Mikea Williamse a neměla nic společného s žádným ze zločinů, které spáchal Brian Winchester, uvedl právník. Koncem června 2018 byla Denise Williamsová zadržena bez kauce s datem soudu stanoveným na 24. září. Záznam rozhovoru Briana byl přehrán u soudu. Brian se v něm přiznal, že zmáčkl spoušť, ale tvrdí, že to byl Denisin nápad. Její obhajoba tvrdila, že páska by neměla být připuštěna jako důkaz, protože Brian nebyl z ničeho obviněn navzdory svému přiznání. Obžaloba řekla, že ho prostě požádala, aby řekl pravdu o tom, co se stalo. Soud byl v prosinci. Hlavním svědkem státu byl Brian Winchester, který obšírně vypovídal o tom, jak on a Denise nikdy ve skutečnosti neukončili svůj středoškolský vztah, a to ani poté, co si oba vzali někoho jiného. Katy Thomas, Brianova první žena, porotě řekla, že ty dva podezírala z románku koncem 90. let, kdy Brian často chodil za Mikem a Denise. Brian ve svém přiznání, jehož záznam byl přehrán pro porotu, uvedl, že aféra začala v roce 1997
a od té doby se to nabalovalo jako sněhová koule. Po diskrétním obnovení vztahu začali tito dva uvažovat o zbavení se Mikea, aby se mohli vzít, protože Denisina rodina by z náboženských důvodů z rozvodu asi úplně nadšená nebyla. Denise navrhla zinscenovat nehodu na lodi v Mexickém zálivu, kde by mohli Mikea a taky Kathy Thomasovou, to byla ta manželka toho Briana, hodit přes palubu. Ale Brian nechtěl připravit o život matku svých dětí. Poté, co odmítl plány na provedení podobného činu v Mikově kanceláři, který měl vypadat jako loupež, pak napadla myšlenka zjevné lovecké nehody poté, co zachránil Mikea před pohyblivým pískem, když spolu ti dva lovili v Arkansasu. Brian řekl, že v den, kdy Mike zmizel, ho nalákal k jezeru Seminole. Venku na vodě přiměl Mikea, aby si nasadil brodivce a pak ho vystrčil z lodi v domnění, že se nebude moci vynořit a tak se utopí. Ale místo toho se Mikeovi podařilo dostat k pařezu. A tak Brian vypálil jedinou ránu z brokovnice do jeho obličeje. Vzhledem k tomu, že Mikeovu smrt již tady potom to nebylo možné vydávat za nehodu na lodi, no jasně, tak s průstřelem v hlavě asi těžko, že? Winchester zakopal tělo tam, kde bylo později nalezeno. Pak uklidil své auto a šel na rodinnou vánoční party, kde se dozvěděl, že probíhá pátrání a že Mike zmizel. O, jaké překvapení. On a Denise po Mikeově nehodě postupovali pomalu, aby nechali peníze z pojištění dále úročit a rozptýlili jakékoliv podezření. Vysvětlil, že únos, který vedl k jeho současnému uvěznění, byl jeho reakcí na strach, že Denise odhalí pravdu o tom, co se stalo, jejímu prvnímu manželovi, když se teď s Brianem rozvádějí. Prokurátoři také přehráli nahraný telefonický rozhovor, ve kterém Kathy Thomas, která v té době pracovala s policií, řekla Denise, že zná pravdu o zločinu. Pokaždé, když to uvedla, Denise se pokusila změnit téma, ale v jednu chvíli se zeptala. Co vlastně víš? Asistent státního zástupce John Fuchs řekl, že tato vyhýbavost, stejně jako Denisina nezaujatá reakce, když jí Brian řekl, jak připravil Mikea o život, ukázali, jak chladnokrevně pomohla naplánovat zločin, který se stal jejím jménem. Wei v reakci na to tvrdil, že neexistují žádné fyzické důkazy spojující Denise se zločinem a že to byl zcela Brianův nápad. Vyjádřil nedůvěru, že Brian nebyl u soudu, přestože se sám přiznal ke spáchání zločinu. Po 4 dnech svědectví trvalo porotě 8 hodin, než Denise usvědčila ze všech obvinění. Wei řekl, že jeho klientka se proti rozsudku odvolá. V únoru 2019 byla Denise odsouzena na doživotí. Nemluvila ani nenabízela žádný argument. Jediný, kdo se k soudu kromě právníků obrátil, byla Cheryl Williams s tím, že spravedlnosti bylo konečně učiněno zadost a Denise jí vzala nejen syna, ale v podstatě i vnučku. O 5 měsíců později byla dceři Mikea a Denise, Ansley, přiznána všechna aktiva pozůstalostí jejího zesnulého otce a peníze z pojištění splatné Denise poté, co jí je matka podepsala, aby se vyhnula stíhání ve 3 bodech pojistného podvodu. V rámci dohody nesmí Ansley použít žádné peníze na právní poplatky své matky, pokud by to udělala, dlužila by státu pokutu 150 tisíc amerických dolarů, a to nechcete. Denise je nyní uvězněná v ženském nápravném centru na Floridě. V lednu 2020 se Denise Williamsová odvolala proti odsouzení a doživotnímu trestu. Její právní zástupce před odvolacím soudem prvního okresu na Floridě tvrdil, že neexistují žádné důkazy, že by se podílela na spáchání toho činu. V listopadu 2020 bylo odsouzení za samotný čin zrušeno, ale spichnutí bylo potvrzeno, včetně 30-letého trestu, který jej doprovázel. Jinak tento případ samozřejmě byl velmi medializován, existují o tom různé dokumenty, články samozřejmě, a tak podobně, je toho opravdu, opravdu hodně. Každopádně k tomuto videu by to ode mě už bylo všechno. Já tady asi u tohoto nebudu úplně dělat nějaké svoje shrnutí, protože ten případ je vyřešený, víme, co se stalo, víme, proč se to stalo, známe ty motivy. A to, že je to takhle špatný, to vám přece nemusím říkat. Takže nebudu asi k tomu připojovat nějaký svůj komentář.
Vy ale samozřejmě, pokud k tomu nějaký komentář napsat chcete, tak určitě napište. A pokud se vám video líbilo, tak budu ráda, když mi dáte like. A pokud mě ještě neodebíráte, ale líbí se vám moje videa, nebo jste tu poprvé a už vás to tak nějak tady zaujalo, určitě si dejte odběr. Kromě YouTube jsem taky ještě na Instagramu, jako fialová kytka s podtržítkem uprostřed, takže pokud máte Instagram, dejte mi tam follow. A to by bylo opravdu už úplně všechno ode mě dneska, takže se mějte krásně, užívejte si velikonoční atmosféru a já se budu těšit zase příště u dalšího videa.